chci ukázat, jak vaše děti třídí odpady. Já budu příšera. Vaše děti. Tady je čistý papír od zvířat, co můžou děti koupit za 15 korun v obchodě. Prosím, papír. Děti? Máme tady papírovou příšeru. Musíme na ní nenápadně. Jdu počkat. Třídí středoškoláci. Já nevím, víš. Tak to třídí stáří žluté. Hej, to je parak. Hej, čum, to je parak růžová. Pojď. Vypadá modrá. Jsi to hodil do papíru. Co mají potřeba podívat? Ty jsi to hodil do papíru. A podívej se na to. Vidíš, Kuba? Aha.